Čau, vítejte u demo verze hry Past Cure a jdeme na to. Dáme normální obtížnost. OK. Je trošku od krve. Sakra. Jsem mrtvej? Je tohle peklo? Or another nightmare. Nebo jiná noční můra. A flashlight. Baterka. Dad used to have one like that. Jak by tam říkal táta, že používal podobnou? Moje zapidlo. OK. It's too far away. Je moc daleko. Potřebuji něco, abych jí mohl na ní dosáhnout. OK. Space. Tak. Baseballová pálka? Nice! Dětská baseballová pálka. OK, teďko, už konečně, to pálkou si to přitáhnu, super. Tak jo, tak pojď. Popopopopo, někdo šikovnej. OK, pokusím se dostat z tohohle místa. Potřebuji klíč. Aha. Whoever was locked up here must have been a pretty chill guy. I better find a key before he returns. Okay, kde by mohl být klíč? Může být v záchodě? Záchod je krvavý. Já budu půl hodiny hledat klíč, ne? Tyjo, jak to tak vypadá. Zjistil jsem. Že dveře jsou uzavřeny. OK. Podívám se do toho záchoda znova, nebo já nevím, jako. Jak bych hledal klíč v záchodě, jako asi. Tak jo, co tam píšou. Staňte mi pryč, I love you. Háři. Musíš počkat na co. Ježíš, vrah. OK. Jak mám najít tady klíč, když tady nic není. Aha! Zatím bude díra! No, tak netrvalo mi to zase tak dlouho. What? OK, ta pálka se bude hodit. Co to je za zeď, sakra? Jako nic proti, ale baseballkou rozbítaj tu zeď. Nevím, no. Not real, not real. OK, jdeme. Pomohli jsme si nějak? Aha. A našel jsem klíč, super. Já jsem otevřel, super. Najdi cestu pryč. Když se kouknu, jestli tady ještě něco není.
Udělám si ještě dotek cel. Všechno otevřu. Co půjde. OK. Tady je něco na zemi. Tady je tady rozbitá pálka. To asi nic. OK, tak jdeme pryč. Jenom mě trošku fascinuje to zavírání těch dveří, že se zavírají pořád. To mě taky trošku štve. Jak zasnu tu lampu? OK, tady neotevřu asi nic. Ale jako můžu se tady podívat, že jo, jako je o tom žádná. Jaká atmosféra, to je zajímavá rozhodně. Akrát mi trošku vadí ta kamera, nemám moc rád tady ten styl té kamery, no ale co už. OK. Cutscena. Nějaký enemies se tam objevil? Někdo tam chodí. Tak to jsme asi zdálo. To jsem byl asi já. OK, tak tohle to není dobrý. Teď se trošku bojím teda. A klídeček, klídeček. To nebude dobrý tohleto. O, oh, to nejsem já asi. Whoop. Tam něco bude. Tak to budu muset rášnout. Hej. Ráš. Utíkáme. A ah, to pytle. To bylo. Oh no. There he is. Where did he go? I have to be careful. I don't want to run into any more in here. On zmizel? Jako vážně? Použij své ability. OK. Another bluebird. Someone's trying to help me. Tak jak použiju ability? Co to safeuje? OK, jak tato věznice asi není v pořádku. OK, teď tu můžu někam utéct. Jak použiju abilitu? Mám lékárničku, super. Dvojku, použij nějaký astrál, nějaký. Připadám jak Jolanda, tyjo. Nějakým astrálem. Jako... Používám dvojku, mačkám, jako jak zběsilé, ale... No effect. Jo, tady tím zapínám, vypínám baterku, to je super. Jako nějaký skilly, nebo jako já nevím. No prášky mám tady dobrý, to je fakt super. OK. Já nevím, jak to mám použít. Říkali dvojku. Mačkám dvojku, nic to nedělá. Říkali, že mám použít dvojku, mačknu dvojku. Nevím.
OK. Jsem to pochopil. Musím mít zapnutou anglickou klávesnici. Se jako tady přenesu jako nějak, pokusím se. Já to nepochopil. Já to asi nepochopil. Tady dolů. Ovládat počítač nestíhám. Dobrý, už to chápu. Nevím si, astrála. Ježíš, jak se to používá ten blueprint, tyjo, 4. Dobrý. Jako to než se člověk pomatá, dej to. OK, space. To chvilku trvalo. Otevření dveře. Hop. Když mi to teleportovalo krásně. Zkusíme nejdřív tady. Někdo rád zavřel ty dveře docela, jako co mu nejde jako ten s těma černýma očima, protože ten se mi fakt jako nelíbil. Zbytečná cesta tady, super. To nevidím dobře. Tamhle nic, super. OK. Zavřený dveře. Zavřeno! A zůstane! Už se jak nějak můžu dostat, co? Já nevím, jestli ten astrál tam proletí tím oknem. Jak tady jsem se bugnul teďkon? Taky mě nějak jako trošku psychózuje, chlapec. Tady to je dobrý na to, že si proletíte víceméně tu oblast. OK, tak tam asi se něco děje. Ty obrázky. Alepu, infiltrace do Česny. Nějaký dragová razie. Juarezu. Vždycky se ten obrázek stalo nějakému incidentu. A já teda jako nic proti, ale mi ty obrázky zajímají, takže to se omlouvám, jak to je teda namalovaný. A taková poprava tam, nebo co to je? OK, další obrázek. Taky poprava. Nějaký ISIS, nebo co to je, tyjo? Pták. Tank, to je to Alepo, podle mýho. Poprava. Zapálený pes. Poprava. Ježíš Maria, to jsou ale velice pěkné obrázky, to má někdo fakt jako... To má fakt někdo jako kvalitní malůvky. No a jaký je kód? Musím být online, OK. Musím se kouknout, kudy ty kabely vedou. A tam dojít ke zdroji. OK, tak kabely vedou horem, dolem, sakra. Cables, horem, vracíme se zpátky, super. Tady vedou doleva. Co to je za zvuky hnusný? Drahý pane Thomsne. Někdo mi vzal klíč, blablabla, k tomu, k té elektrické místnosti prostě, že to není moc vtipný.
já jsem zapomněl, sakra. No, prostě to bude, tam někdo psal, že musím, no, přesně tady do kuchyně, no. Prýma mě to naštěstí, mě to vede docela dobře. Kuchyně otevřená. OK, to nechci tady. Kuchař! Bezpohlavní. Můžu nějak fajtit, jako? This one looks angry. Vypadá naštvaně. OK. Bude tak retardovaný, bude chodit jenom pořád dokola. No, že fakt jo. Ne, chodí jinudy. Kde je ten klíč? Sakra. Půjdu astrálem. Můžu ten klíč vzít nějak? Dobrý. Už víme, kde je klíč. Já to neseberu tady, takhle. Nevidí naštěstí. Nechodí random, ale chodí prostě zasekaně trošku. Jak sem dostanu, ale! Já nevím, jak sem dostanu! Aaaa, shit! No. Jak mi mohl vidět? Víme, kde je klíč. This one looks angry. Better stay out of sight while I look for the key. Tak to jsem se trošku lék teda jako. Tyjo, není blbej, tyjo. Kdy půjde? OK. Got it. Now back to the room. OK. Kde je to? Dobrý, nevadí. Ale jo, dá se to. OK. OK, fuj. A kuchyně už je zavřená, super. Oh. No, dobrý pokus, dobrý. Spokojený. Zavřít dveře, super. Puzzle. Dáváme, jak to má být? Zelený.
OK, musím spojit nějaký cables. Jo, space select. OK. Jo, jasně, Ježíš Maria, to je ale jednoduché, ale... Hej, to není dost tak jednoduchý. Takhle to musí být. Tak. Tak. Ne! No! Já to dám. Není někdo tak chytrý. Ne, já si myslím, že by to dal asi každý. A co ty děláš? Pane strašidel? Mám se vrátit do toho. Kde je ten kejpit? Ten je tady. Pan strašidel na mě koukal. Dobré. Nevím, potřebuji kód, no, já to chápu. Ach jo. Vězení by mi mohl pomoct. Již zase se někdo snaží dostat dovnitř. To se mi vůbec nechce. To se mi vůbec nechce, ne, to se mi vůbec nelíbí. Ne, že tam bude další pan strašidel, já si myslím, že jednou to stačilo. O můj bože, co to doháje je? Slušně řečeno. O ne! Já jsem v nějaký pokusní místnosti. Pane strašidele? Tak to do pr... Sakra. OK. Takže. Oh. Ačko není zloděj. On zabil hromadu lidí. A Bčko a Cčko společně. Bčko nezabil hodně lidí jako C. Bčko. Cčko je větší než Bčko. Jo, Cčko je větší zloděj než Bčko, OK. Cčko není vrah. Dčko zabil méně jak dva lidi. Bčko je zloděj. OK. Ah, oh, sakra. No a jako co mám teďko jako rozhodnout? OK. So one of these guys knows the way out. So we come to get out in one of these chambers. I wonder what happens if I open the wrong one. Jednu tu musím otevřít prostě někde. Co tady jako? Ačko, Bčko, Cčko. Takže počkej, kde jsou ty information? Ne, to nechci, objects. Jo. Ach jo. Tři jsou vinný, jeden není vinný. OK. Musím najít toho, který je nevinný. Cčko není, takže, fajn. Ačko není zloděj. Zabil víc lidí než Bčko a Cčko společně. OK. Cčko není vrah. OK. Bčko je zloděj. Takže to je jasný. Ačko není zloděj. A
on zabil víc lidí než Bčko a Cčko dohromady. Cčko není vrah, nezabil nikoho. Bčko nezabil... Ačko je podle mě nevinný. Ačko je nevinný. Ačko je nevinný. Přišel jsem na to. Ačko je nevinný. Schválně si typněte, zkuste to taky. Ačko, Ačko, otevřeme Ačko. Kde je Ačko? Jak poznám? Jo, takhle. To otevřem. Jak to mám otevřít jako? OK. OK. To je docela dobrý ty puzzle, to se mi jako baví. No hurá, tyjo. O hodinu později. Doufám, že to je ten správný, protože jak jsem v háji. Dva, pět, jedna, sedm, devět. Je to tenhle ten kód? 25179. Tak jsem to typnul správně? OK. 2, 5, 1, 7, 9, select. Nice! Yes! Tady hoří. Tak, to asi nebude lehký escape. A už myslím, že je konec demo verze. To je žena nějaká. Tak, tak, to tam dává dobrý komba. Co to je za vězení? Tohle je jediná cesta pryč? What? Aha. Jako co? Jo takhle, aha. No, takže to uděláme takhle. Já možná vím. Možná, že to není zas tak těžký, jak to vypadá. Tak. Co takhle? Já už vím. Já to musím dát takhle. Už jsem to pochopil. Je úplně easy. Takhle nahoru. Aha. OK. Já to potřebuji dát prostě nahoru podle mýho. To takhle nám nedám, ale. Jo, takhle, já jsem to pochopil. Nice! Ježišmarja, občas se překvapuju sám sebe. No, občas taky ne, no.
OK. Vidíte, jak je to jednoduché? Ach jo. Bum! První část dokončená. OK. Co jako luxusní počítač, že jej mají? Nevím, kde mám jít, ale... Tady mi ukazuje šipka tudy. Tak do tudy teda. To je nějaký security přístup. OK. Vypnutá elektřina tady? Aha. Výtevna nevypadá to jako součást věznice, no. Staré lékařské záznamy, OK. CIA, nějaký dokumenty, víc co tam dělali, nějaký pokusy na vězních, podle mýho. Psychologicky nějaký ten. Figurka, OK. Škola? Tady fakt jako dělali nějaký pokusy, podle mýho, a normálně tady asi člověk musel... fungovat. Já musel. Si již nefungoval, jak asi jako... Si jako to schytal, ale nevím. OK. OK. Podle mě je to nějaký pokus lidský, prostě lidský. Levím ho na zpátek? Ne, asi. Nevím o tom. Aha, že bych objevil něco, co jsem měl objevit, nebo ne? Co to jako tady je, jako za... Tady asi nic není. Super. Ach jo. Jako doufám, že se nebudu se vracet nahoru, já už to nechci chodit nahoru moc. ...40 minut už tady jako snažím přijít na to, jak dokončit tuto demo verzi. Thank you.
Okej, tady něco je. OK, tak já vím možná, že bude něco v tom ohni. Ale mě, že tady není ta příšera, to jsem fakt jako rád. Takže se vracíme k tomu ohni. Pro velký úspěch. Teď dáme dvojku. Tam něco je. Už mi na to nestačí energy. A zkusíme se tam dostat tady, jak jsme už byli jednou, ale... Ne, tady nahoru nechci jít vůbec, nechci. 4 použijem ty tablety. Tady je tam příšera nahoře. 3 příšery, aha, to jsou ty zavřený, super. Tam něco je nahoře, já tam fakt jako nechci jít. Ale asi budu muset, takže fakt super. Takže se pro velký úspěch vrátíme asi. Třeba něco s drátem a nevím co. Kde to je? Aha! Super! Už jsem myslel, že se budu muset vracet. Super, nevadí, super. Někde to tady musí být prostě. Ale nevím kde. To je to nejvtipnější na tom. Mají dobrý grill, ale jako kvalitní takový hodně. Bomb. Tak já nevím teda. Ale něco. Něco mi říká, že to asi na to nepřijdu. No, zkusíme do té třídy. Možná v té třídě, když použiju tu schopnost. Na něco přijdu. To je sklo nebo tabule to je? Já to vidím, buď na to přijdu, nebo nepřijdu. Tak... Spíš to vidím tak, že na to nepřijdu asi. Já místa vyhrál Kingdom Come Deliverance, tak hraju tohleto. Chápete tu logiku? Aha! Tady jsem nebyl ještě. Ha! Jsem tady nebyl. Nějaká brečící osoba. Nevím, jak jsem se někam dostal, úplně nevím kam. Jaký blázinec. Dobrý. Nevypadá, že to nevypadá jako místo pro děti, no. Je docela jako dobrá dedukce, to, já jsem na to přišel sám, tak je jako hodně dobrý.
Ko... Hej, to místo se mi vůbec nelíbí. Fakt se mi to nelíbí. Oh. Au. Oh. To je generátor. Jak Dead by Daylight. What the hell went on here? Ah, finally, a power generator. Let's get the lights back on. Okay. A to zkusím teda. To čo sa stalo? OK. Konec demo verze. Já si myslím, že to skončilo tak akorát, protože nechtěl bych se tam z toho dostávat. Díky vám za sklednutí a pokud se vám tahle hra líbila a chtěli byste ji vidět třeba celou, tak začínám to do komentářů, ale to pořád nic neslibuji, že ji dohraju. Ale třeba bych si zažádal o klíč, kdyby o to byl velký zájem. Tak to bude všechno a zase u nějakého dalšího videa. Zatím, čau.